Ministerstvo spravedlnosti se jí omluvilo za nezákonný postup a zatím vyplatilo odškodné ve výši 1 milionu a 600 tisíc korun. Podle ministra spravedlnosti by se měli omlouvat i ti, kteří to trestní stíhání vedli. A Vlasta Parkanová očekává omluvu konkrétně i od vás. Tak dočká se? Nedočká. Proč? A já řeknu proč. Já jsem přesvědčena o tom, že trestní stíhání bylo důvodné. I když ministerstvo spravedlnosti řeklo, a řeknu, že to byl nezákonný postup. Ano, řeknu teď proč. U každého zprošťujícího rozhodnutí, u každého zastavení trestního stíhání platí objektivní postup zákonný, u každého. A to i u osob, které jsou částečně odsouzeny, částečně zproštěny. Kdy stát za trestní stíhání, které je skončeno právě takovýmito rozhodnutími, odškodňuje každého, kdo požádá o odškodnění. Ve všech trestních věcech. Ministerstvo spravedlnosti. Já to doplním jenom. A úředníci dospěli k závěru, že dosud neřešili srovnatelný případ s tak masivním zásahem do osobní a pracovní sféry. Vlasta Parkanová tvrdí, že jste ji zničili nejenom kariéru, ale taky život a zdraví. Já to doplním, nechte mě to doplnit. K tomu odškodnění patří i omluva případná. Tu ministerstvo spravedlnosti v tomto případě využilo částečně, respektive toho nároku, který kdokoliv z obviněných pravomocně zproštěných může uplatnit. Buď mu vyhoví úplně ministerstvo tomu nároku, nebo mu vyhoví z části. Ve zbytku se může ta osoba soudit. Já jsem přesvědčená, že tady v této věci jsme podali obžalobu na základě důkazů, které byly jasné a přesvědčivé v přípravném řízení. To, že soud přiznal adekvátnost jinému znaleckému posudku, byl to zase souboj znaleckých posudků, to je druhá věc. K tomu chci ještě říci, že řízení před soudem trvalo ještě delší dobu než celé přípravné řízení. Pokud by to byla věc tak jasná, tak by soud to řízení zastavil na samém počátku, pokud by nebyla důvodně podána obžaloba. To se nestalo. Ale ten rozsudek je pravomocný a je jasný. A ano, ministr spravedlnosti sám říká, že omlouvat by se měli ti, kdo to nezákonné trestní stíhání vedli. Tak já si nemyslím, že bylo nezákonné. Ano, ale ministerstvo spravedlnosti jako autorita řeklo, ministerstvo že to spravedlnosti bylo se omluvilo a ministerstvo a ministr spravedlnosti řekl, že by se měli omlouvat i státní zástupci. Ministerstvo Vy si spravedlnosti, trváte na tom, že ano, se neomluvíte. Já nevidím totiž důvodu v této věci skutečně jako se omlouvat z pozice státního zástupce. Nejsem Nemohli to já. Prostě udělat chybu? Udělali jsme chybu jedinou, že jsme nepřibrali ještě další znalecký ústav, který by byl schopen revokovat to rozhodnutí jiného znaleckého ústavu. Ale řeknu tady jedno. Když se na tu kauzu podíváte, a prosím, podívejte se na to rozhodnutí, na obsah toho rozhodnutí, tak ono je postaveno na závěru, že nespochybňuje, že mohlo dojít ke vzniku škody, ale spochybňuje, že tu existuje metoda, jakou je možno výši škody zjistit. Dobře, ale jak si má potom veřejnost vykládat to, že ministr spravedlnosti řekne, byl to nezákonný postup, omluvíme se, paní Parkanová dostane nějaké odškodné a omlouvat by se měli ti, kdo to trestní stíhání vedli. Tak jak, co si z toho má veřejnost vzít? Když vy tady tvrdíte, že jste udělali všechno dobře téměř, kromě toho, že jste nepřizvali nějaké další znalecké posudky a ministr říká něco jiného, tak na mě to působí tak, že jedna strana nedokáže přiznat svou chybu. A to jste vy. To já si myslím, že úplně tak není. Pokud bude v zákoně, že se státní zástupci omlouvají obžalovaným, obviněným, kteří byli zproštěni, tak to jistě učiníme. I když jde o nezákonný postup? Ale nezákonný postup soud nekonstatoval nezákonný postup. Ale konstatoval to ministr spravedlnosti. Ministr spravedlnosti není osobou, která v takovém případě přezkoumává zákonnost vedeného trestního stíhání. To činí soud. Ano, ministr spravedlnosti ho činí, pokud ten nárok sám ze své vůle, po tom, co to úředníci přezkoumají, učiní tento závěr. Já tvrdím, že pokud by bylo nezákonné přípravné řízení, pak by soud ve věci ze zákona nemohl jednat. Soud ve věci jednal. A teď to ještě připodobním dál. To znamená, že každé, vy byste vaší retorikou, by znamenal závěr. Každé zprošťující rozhodnutí rovná se
nezákonně vedené trestní řízení. V každém řízení, za které se omlouvá minister spravedlnosti, tohle nezaznělo. Já jenom říkám, říkají, že se nikdy nesetkali s takhle zásadním zásahem Já tady řeknu ještě jednu věc. Prosím, ten zákon, na základě kterého pan ministr učinil takováto rozhodnutí, mluví o objektivní odpovědnosti za nezákonná rozhodnutí a nesprávný úřední postup. A objektivní odpovědnost se vždycky váže k těm rozhodnutím trestního řízení, o nich jsem mluvila. Takže prosím, každá zproštěná věc by potom byla takto kvalifikována jako nezákonně vedený proces. Další věc, která je... ani u Vlasty Parkanové soud nezákonně vedené řízení neskonstatoval.